Čau, kouknem se na nový boty od Reeboku, který už chodí, je to jarní kolekce, si myslím. A jmenujou se Fury Light. Je to taková odlehčená verze modelu Pump Fury, který ale má tady takovouhle mezeru a je brutálně ohebný. Tady ta podrážka je plná, vidíte na ní, že je takovýhle potisk, nebo to není potisk, ale to je asi vevnitř, bych řekl. Takovýhle ťupky. Je to hodně lehoulinká bota, když si ji obujete, tak vůbec nevíte, že vlastně v ní jdete, tady to vůbec není cítit. Je tam taková, takový, mohli tam ve tvaru včelí plástva. Úplně fakt lehoučký. Tkaničky jsou provedeny jenom takhle gumou, která se dá případně takhle zašmondrchat. A je teda hodně prodyšná bota. Tady třeba jsou fakt otvory, tohle to taky větrá. Ale myslím, že se nosí v pohodě i s ponožkou. Já jsem docela pěkný fotky na internetu. Tohle je taková lahvově zelená barva. Tohle teda je síťka, tady nějaká koženka a tady taková umělá hmota, která vlastně drží tu nohu pohromadě. A tohle je takový molitan v infrared barvě. Myslím, že to je taková konkurence pro rozšerany, ale není na tom nic úplně viditelně stejného, takže není to kopie, ale takový vlastní pojetí. No a tohle to vypustíme dneska, nevím, jestli přijdu ještě v jiný barvě, ale dneska jdu na šok tyhle, ty fakt lehoučký a mám pocit, že jsou možná trošičku větší, možná, že můžete jít o půl čísla dolů s velikostí. Tak jo, to je celý, čau.